rozhodně nejvíce chtěl, až projdu bránu nebeskou, aby se měl možnost zaklepat na nejvyššího, vstoupit do jeho auly. A řekl bych mu, hele, prosím tě Bůžku, jestli pak máš fakticky elektronickou tušku, takovou tu, co má David Pospíšil ve studiu Vůli. On usměje se, zamručí a pozve mě dál, proč jsem se ho krucinál tak zaživa bál, pak posadím je na křeslo a uvaří čaj, mávne někam ke kůru, ale si hraj, a potom mi přizná, když Elvis začne pět, když jedna věc, co nechápu, a to je svět. A už bliká monitor, já čumím jak puk, batolík se směrem ke mně, malinký kluk, co ho naši postrkují vzůru do světa. Dítě se bylo roztomilý, o tom žádná, a vaše byly taky jedna dvojka správná, tady z mojí stránky žádná záplata. Ve škole byl šikovnej, až na to psaní, taky ti moc nešlo hraní, vstávání. Já výdelně si čočku na kyselo vracel, víš co i krusňál vypěstovat, bylo práce. A naučí ses občas ksichtilek skře, je fakt věc, kterou nepochopím, a to je svět. Logim byl bych radši, nemluvil vůbec, páče z jednom kuse, choval jak blbec, jak ze řetězu utrženej klerofašista. Fyzika, chemie, byly ti putná, za to si zjistil, že pivo ti chutná, holky si bálil na to, že jsi buddhista. Ještě, že potkal si takovou, co střihla ti růžky, co nemusela mít ani ty nůžky, ke mně si teda nikdy přímo nekál na společenský pavěny. Radši se zdal a neustále omílal je několik věd, víš, je jedna věc, co nepochopím, a to je svět. O tvojí vejšce radši nebudu lhát, kdyby šel si na ty práva, neměl bys hlad, měl větší plat a na golf permici. Snad si měl mít o životě duma, radši pořádně čekovat slevoma a víc se starat o svou zadnici. Kdyby si aspoň učil ty jazyky, nemusel tehdy si začínat od píky. Angličtinu, francouzštinu, ruštinu, C-čko, C plus plus P-átko, Javu a SP-čko. Já znám lidi, co umí i jazyků pět, stejně to však nechápu, nechápu ten svět. Co nejvíc voral si, to byly ženský, český, slovenský, francouzský, je pak i ty kejnský. Voral si voral, ale žádnou nezvoral. To tuhle směl pozvat do toho kina, na tuhle váseň chytla by se jiná, a tuhle si smohl vzít, kdyby si jednou zavolal. Pro tuhle zbytečně kupoval skytky, a tuhle stačilo pohostit zbytky, a tuhle tlačil si moc, a na tu zas málo, tady nebylo nic, co by za to stálo, a do týhle bej mladší, a šel bych sám hned, víš, jedna věc, co nechápu, a to je svět. Co budu ti říkat dokola dál, dospělej nejsi, řekl bych stále, a tady nahoře jen těžko dospěješ. Zrovinka dneska je turnaj v dominu, večeři máme vepřovou ledvinu, a tvůj pokoj má číslo 226. Já se bírám od vám, pak říkám Bůžku, zdali pak půjčil bys tu svoji tušku, kdybych jí měl jenom trošičku dříve, nepinožívával bych se takhle bláznivě, až mi půjčíš, tak vrať mě tam zpět, abych konečně pochopil, to má náš svět, to má náš svět. Tak ta da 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 da. Da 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 da